Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Half-Life. Takže tedy, v minulém díle jsme se konečně dostali mimo tu část na kolejích a taky se nám podařilo tady zabít jakousi šílenou parybu, nebo co? Já doufám, že je po smrti. A zabili jsme jí naší novou zbraní, což je buď kuše, nebo jakási, jak se mu říká, tranquilizer, nebo co? Co já vím, co to vlastně je v překladu. Takže teď se potřebuji dostat tam, předpokládám. Takže skok. Skok. Oh. No, tak skok se nepovedl. Tohle asi... budu muset nějak... no, vylíz se tam nedá. Budu muset najít nějakou jinou cestu. Tady v okolí to mám projitý všude. Tam jsem byl všude, takže... možná tady dole. Jo, tam jsem byl taky. Tady je nějaká mříž. Takže tam asi bych mohl jít. Přepokádám. Já umírám. Ne. Rychle. Sakra. Dobrý. No tak tady byly nějaké náboje. Myslím, že to bylo do tady zrovna ty šipky do té kuše. Což se určitě hodí. 30, to není špatný. Ok, tady tohle jsou asi ty dveře teda. Jo, dobrý. Tak to vypadá, že my jdeme správně. Takže... jak seka. Doufám, že to nebude vidět na videu. Jo, takže tady... já bych teoreticky ani nemusel jako tady... zabíjet tyhle ty potvory. Je to jakoby docela zbytečný asi. Ambush! Wow, bust na mě. Kde je další? Jsem slyšel ještě jednoho minimálně. No, možná ne. No, tak to byla to docela spiňárna. Tam je jeden ještě. No, sakra! Mě naštěstí nevidí. AI. Byl kvalitní AI. Dobře. No takže... no je vidět, že chcou, abych používal brokovnici. Tak nějaká jakoby... takový lehký náznak, že? Dobře, mám plno. Kompletně naplno. Brokovnici, takže... asi je na čase ji použít, tím pádem. No tohle jsem možná ani nezmiňoval, to je vlastně ta... kluská podlaha, na které... prostě prakticky nemám možnost, no, mám možnost ovládat pohyby, ale... tak jakoby člověk... sakra. Musí... Co jsem teda nečekal? Nic teda. Sakra. Já jsem teda jako viděl, že to je nějaký... popraskaný, že to asi se rozpadne, ale že se přede mnou objeví nějaká šílená příšera, to jsem teda nečekal. Dobře, já ani nevím, o čem jsem mluvil. No, takže tamhle asi nemůžu proskočit, protože tam je jakýsi kabel. A jak všichni víme, kabely škodí zdraví. Takže tady mám druhou možnost. No, tady to samozřejmě je to zkomplikovaný, tady tou kluskou podlahou. Dobrý. No, stačí prostě jeden skok. Když si jako zmačku kontrol a jakoby si čupnu přitom, takže zmenším a je to v pohodě. Jak tady jedna věc, kterou jsem nezmiňoval. Sakra. Tady jsou určité zbraně, které můžou střílet pod... které můžou střílet pod vodou. To prdele. A jedna zbraně z nich je tady ta kuše. To jste si vlastně všimli už v minulém díle. A jinak druhá zbraň, která může střílet pod vodou, je tady ten Glock. Sakra. Nebo tady ta základní pistole. Tak to háje. To jsou dvě jediné zbraně, které teda můžou střílet pod vodou. Teda
Mám pocit. Jo. No, ale se potřebuji dostat tam. Těžko říct, si potřebuji tuho krabici na něco. Se ho tam nechám prozatím. Ale vypadá to, že budu muset jít jinudy, protože žebřík nikde tam není vidět, takže... Dobrý. Kontrolní místnost pro generátor, nebo co? Tam je nahoře, asi. Jo. Jo, tady. Tak. Tak jsem spustil nějaký generátor něčeho. Jo. No, tak jak vidíte, tak tohle je jakoby... Otevřela se cesta, jak sem dostat. Bude to trošku komplikovanější, ale... Budu prostě muset přeskakovat mezi těma... pohyblivýma částma. Což je docela jakoby... takový symbol her od Valve, což je to je docela často u nich. V jejich hrách, jako si mohli všimnout už v portálu a tak. A v Half-Lifeu, už to, určitě to taky bylo, něco podobného. Takže... Musím dávat pozor, aby mě to jako neskříplo. Sakra. Tak tady vidím nějaké... To je. Nějaké zbraně tam byly, teda jako... Tam byly ty nálože, a teda nevím, jestli jich mám plno. 4, co já vím, kolik jich můžu mít. To zkusím znovu. A tentokrát opatrně uložíme si to, ať se nemusím vracet. A teď, to je ono, dobrý. No, tak se můžu, mohl jsem nakonec vzít jednu, což... Aspoň něco, teda no. Se to snad bude hodit na něco. Dobře, takže... Znova uložit... Jako nemusel bych to ukládat furt, ale... Proč si to nakonec neuložit, jo? Sakra. Takže aspoň můžu použít to uložení. Nemusíme se pořád vracet nahoru a dolů a... Tak. Tady máme krabici. Sakra. No nedošáhnu samozřejmě. Můžu použít jeden ze svých milionů, ze svého milionu brokovnicových nábojů. Oh, wow, wow. Wow. Sakra, tady ty útoky ze zadu jsou docela sviňárna. Mají co docela obliba tady. Téhle techniky v Half-Lifeu. Jak moc často se to tam objevuje. Oh. Oh. Sakra. Wow, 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 wow. No nemůžeš takhle si na mě přijít zpoza rohu. Wow, wow, wow. A i tak jako... Zdá se, že moje reflexy se zlepšujou. Teda většinou mám teda větší problémy s tímhle. Už je docela dlouho nezasáhl nikdo. Nějaký kámoš, vědátor. Pak tady nic až tak zajímavého. Můžu aspoň vzít náboje. Ano, to jsem já. Unfortunately, so is the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far. Oh. No, takže vypadá, že pokračuju na cestě do Lambda komplexu. A co ty tady jako budeš? Otevřeš mě dveře nebo něco? Se tady schovávám. Oh. No, můžu teoreticky vzít s sebou, ale... Asi bych ho tady měl nechat. No, vypadá to, že budu muset otevřít sám. Jo, jak jste si mohli všimnout, tak říká... Oh. Říká, že tady je jakoby... Oh. Wow. To je nějaký mrazák, takže... No, sakra. Já musím rychle, co nejrychleji proběhnout, aby mě to jako nezabilo. A sakra. No tak,
samotný mrazák nebyl takový problém, jako tady ten konečný pád, co mě sebralo, kdo ví kolik života. No, no. Aspoň, že jsem to rychle proběhl. Dobře, takže... to nebyl takový problém, jak jsem čekal. No, teoreticky by tam jako mohl zůstat díl v tom mrazáku a opravdu se věnovat tam těm monstrům, jako všechny je pozabíjet, ale... to by prostě mě zebralo zbytečně moc toho životu. A tady je ideální příležitost. Sakra. Na použití tady té kuše. Dobrý. Pojď sem. No tady můžete vidět určitou nevýhodu té kuše. Což je ta, že ta šipka letí hrozně pomalu. No. Takže to vystřelí člověk a než to doletí, tak to monstrum může klidně jako odejít někam pryč. Což jako není až tak výhodný. Ale je to zase výhoda té kuše, že... Oh. Sakra. Sakra! Oprdele! Že ta kuše je vlastně jediná zbraň s opravdovým... s opravdovou optikou, takže člověk opravdu může střílet do dálky. Přesně, jakoby. Je to jedna z nejpřesnějších zbraní tady. Když jako nepočítám to Magnum, které ale teda nemá tu optiku, no. Což je jako nevýhoda, no. No, nemůžu mít všechno, že jo, takže... Co teď? Magnum, brokovnici, nebo... No, tak zpráva nebyla doručena, jak vidím. Mám se ujistit, že nemám něco dělat, takže... No, jste. Se nebudu... Nenechám si tady pár dním něco přikazovat, ne? Jsem Gordon Freeman, můžu si dát, co chci, takže... Jdeme na věc. No, tak tahle část je jedna z těch, která není zrovna mých, jedna z mých oblíbených. A jo, asi si, jak můžete vidět, tak tady máme nové nepřátele. Jsou asi asasíni, nebo co se mu říká. Sakra. Prdele. Jak jste si mohli všimnout... Wow. V průběhu mojeho let's play, já nejsem zrovna... Nepatřím mezi těm nejrychlejším a nejpřesnějším střelcům. Takže... To není moc dobrý. Pojď sem. Wow. Sakra. Samozřejmě to nezvím. No prdele. Tak a dost. By stačilo. Tak pojďte. Počkáme, že uslyším a střelím na ně. To je ono. Tak nemůžu ty granáty použít nakonec, jo? A teda nevím, jestli... jsem někoho opravdu zabil. Tohle je moje technika. Uvidíme, jak je účinná. Tak pojď. Tak pojď. Víte co, se to uložím. No takže to jsou asasíni teda. By mohli já nějak zajistit, že nejsou slyšet. Tyjo, že bych je opravdu zabil. Oh. Možná ne. No, takže na čase použít gran. Něco silnýho, ale... Wow. Zajímalo, kolik tam zůstává. Sakra.
Wow. Pěkný. Překvapuju sám sebe. Co byl 100% jsem si myslel, že to nepřežiju, ale... Možná? Že to opravdu udělám na první pokus, to by bylo... To bych překvapil sám sebe, opravdu. No pro jistotu si tady vyléčím. Nemusíme to přehánět až tak. Dobře. Podíváme, jestli tady nejsou nějaké další, další lékárničky. No, jsou aspoň náboje do kuše. Kuše na ně není zrovna. No, kuše je dobrá, na ně jakože zabije jednou ranou, ale... Ale jak jste si mohli všinout, to ten pomalý projekt, jo, to prostě komplikuje hrozně. Člověk musí předvídat, kam poběží a tak. Jako je zbytečný. Nebo... Já nejsem až takový hardcore hráč, abych něco takového riskoval. Já mám rád jistotu, takže... Granáty, brokovnici a tak dále. Dobře. No, můžu se podívat, co je tady ještě. V tom zbytku krabic. Náboj do Magnum. No, Magnum jsem mohl použít. Ale... Já jsem vlastně používal, ale... Ne moc úspěšně, jak jste si mohli všimnout. A co? Mám prakticky plné životy a i oblek, takže... No, přístup nad povrch. Sakra. No, už vlastně jsem... Tady už vidím nebe, takže... Tyjo, konečně se někam dostávám. Je další na... Lékařička. Uh-oh. Ambush. No! Au! Můj obličej. I see it. Alright, we got him. A sakra. Where are we taking this Freeman guy? Topside for questioning. What the hell for? We got him. Let's kill him now. And if they find the body? Body? What body? Uh-oh. Je to sem, jako. Oh. No, tak tady máme... Menší problém. Takže ti vojáci mě hodili do drtiče odpadu a... A... Asi nebyli úplně při smyslech, protože... A dokonce mi tady i postavili takový pěkný malý žebřík z krabic. Protože mě mají rádi. No nic. No a dokonce mi tady i nechali páčidlo. Tak to byla docela chyba si na jejich straně, protože... Gordon, pokud má páčidlo, tak je nezastavitelný. To jste teda nedomysleli, chlapci. Dobře? Dokonce mi i nechali ty životy. Ty oni, na to, že mě teda chtěli zabít. Byli na mě hodně hodní teda. Takže vypadá to, že jediná možnost kam jít... Je sem. A se možná nakonec opravdu dostanu na ten povrch. Nová kapitola. Takže se zdá, že nakonec jsme se opravdu dostali ven z toho komplexu Black Mesa a... No. Nemám teda sice žádné svoje zbraně, na to, no teď jsem dostal svoji kuši a nemám už nic zase samozřejmě. No, takže... Nic, začínám od začátku, prakticky. No, takže to bude asi zajímavé teď. Takže myslím, že je na čase ukončit tenhle díl a... V příštím díle uvidíme, co nás čeká tady za tím rohem. Bez zbraní, smlácený, ale mám páčidlo a to je hlavní, takže... Se uvidíme v dalším díle, takže zatím čau.